3 dny ve 2 minutách a vyrazil jsem za podnikateli do Bratislavy. Ubytoval jsem se, popracoval jsem na Meet Deal a vyrazil jsem na vánoční večírek bez cyklenia, kde jsem se poznal s celým týmem osobně, protože jsme full remote firma. Tady už vítám hosty Mišo, Braňo, Matěj, Robo, Krištof, Alex a spoustu dalších. Užili jsme si naprosto skvělý vánoční večírek plný inspirace a pokochali se i auty. Vyhlásili jsme bez cyklenia Awards, došlo i na tombolu, se kterou jsem trošku pomohl, aby to trošku víc ocejpalo, a pak jsme se přesunuli na afterparty k Dávidovi, Justin Paukin, díky moc za to. Tady už se sbírám fóčkem a vyrážím na další event e-commerce bridge live od Štefana a Michala. Hned u vchodu mě vítají a přicházím na místo. Čekal nás nabitej line-up s více než 320 lidma, na pódiu se vystřídali lidi jako Dalibor Cicman, Michal Pastěr, Tomáš Čech a mnoho dalších skvělých řečníků. Byl to skvělý večer plný inspirace a zajímavých kontaktů a jsem rád, že jsem mohl být u toho. Snad se vidíme zase příště, ale tady už se postupně přesouvám na další event, a to do centra. Díky moc, Robo, za to, že jsi mě vzal na středy v městě, kde vystupoval Ego, s kterým jste mě i seznámili společně s Cezajem. Bylo to skvělé setkání a back to the roots, kdy jsem tyhle akce obrážel pravidelně. Naprosto skvělý zakončení Bratislavy a jsem fakt moc rád, že jsme si to takhle společně užili. Ráno snídaně s Ivem, opouštím hotel, kde je bordel, máte to snad jinak. Rychlej meeting s Imrichem v Jovy Pointu, který byl kousek od hotelu, a tady už mě Ivo nabírá a jedeme do Prahy a domů. Díky, čau.